doktorka mě tvrdí, ten důvod, jako proč já jsem odešla, byl, protože už mě opakovaně řekla, že bych měla odejít z pošty. Dokonce mi řekla, i když to je trochu neprofesionální, že tam má pána, který pracuje taky na poště, a ty naše problémy jsou jako přes kopírák, že má ty samý problémy. Kdyby jsme neměli tu finanční rezervu, jakože já bych si půjčila na podnikání, tak to bych si nepůjčila. To bych radši hledala jiný zaměstnání. A i teď, kolikrát právě, jak ty peníze rychle z té rezervy ubývají, tak přemýšlím o tom, že jestli jsem se do toho vůbec měla pustit. Dost často. Umím řídit dobře auto, proto jsem mohla 7 let pracovat na poště jako doručovatel. Umím třeba uvařit, takže teďka jako to, v čem budu podnikat, tak je vlastně jakoby stánek nebo rychlý občerstvení, když to tak řeknu. Ale to je, ten vtip je v tom, že se to jmenuje snack šnek a má to být jako spíš pomalé občerstvení, ne v tom smyslu, že ty lidi budou dlouho čekat, ale že v dnešní době, kdy teda fast food je vždycky hamburger nebo hot dog nebo takovýhle věci, prostě co přišli z Ameriky, tak zase třeba se mně líbí taková ta nová filozofie toho jídla, že by třeba lidi si měli dát práci třeba, já nevím, udělat si smoothie nebo udělat si prostě dobrý kafe, čaj. Ten důvod byl prostě zdravotní, to mě doporučila lékařka. Ta přetíženost v té práci se projevovala tím, že jsem jako, ne že bych nemohla usnout, ale probudím se v jednu v noci a už nemůžu spát. Jo, prostě je problém. Byla to taková poslední kapka tady, ta vyhrocená situace, kde ona mi to zase zopakovala a řekla, no podívejte, už tady dostáváte léky jakoby na úzkost. Přijedete po 12 hodinách a ještě vám někdo naloží další, jo? Jako to mě prostě strašně rozčilovalo. A jako asi nikdo, každý vždycky tam měl problémy a jenom já jsem asi neměla ten osobní život, jo? Takže... Teď si budu nakládat sama. Když jsem tam pak šla jakoby na poslední den se rozloučit, tak mě to nemrzelo. Neměla jsem v sobě tu lítost. Takhle máš váhu celou sama na sobě. No, to je v pohodě. Jo, nebude se ti blbě copat. No, kopni do nich jen tak. Tady to vyložíme a to pak hodíme. Až já zjistím, že jsem tam x hodin denně, každý den a potřebuju někoho, kdo by mě zastoupil, tak nejsem úplně ten vůdčí typ, abych si jako sehnala zaměstnance a abych je vedla. Samozřejmě mám jakoby strach o peníze, že jo? Pokud to nebude vydělávat, tak to je špatně, no. Já prostě my ty peníze potřebujeme. Takže samozřejmě, pokud to nepůjde z finančního hlediska, tak to budu muset zabalit a budu muset jít zase pracovat jako zaměstnanec. Teď tam bude spíš jenom studená kuchyně, záleží prostě, jak se to, jestli se to vůbec rozjede, jestli to půjde. Pak tomu budeme moct třeba rozšířit tu výrobu i třeba na nějaký jídla a tak. Vlastně poprvé teďka je to v dlouhý době, co jsme se jako rodina trošku semkli a každý do toho jakoby přihodí nějakou svoji část té práce, nebo jak to říct. Jako možná bych chtěla mít rodinný podnik, ale to je prostě... Teď to tak není, že? Takže nevím, třeba za 20 let budeme mít rodinný podnik, ale teď to je tak, že rozjíždím prostě fast food, stánek rychlého občerstvení. Další otázka je, jestli to bude vydělávat, že jo? To je prostě, to nevíš. No, když to neskusíš, tak nevíš.